Čau, pojpejne! Oh. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Co tohle to do prdele je? Před 4 hodinama. Total Damol? To nějaký skurvený ten? Jak se mu říká? Bollywood film? Nevím. Ale potřebuju to vidět, ta náhledovka je až moc šílená. Fox Hindi, jasně no. To já nemůžu ani pauznout video, jak se to renderuje. A jak už je na minutu a půl, to je dobrý, akorát tady na hindský trailer. To bude zajímavé. What the fuck? 50 करोड़ का राज मैं तुम लोगों को बताना चाहता हूं जो जनकपुर पहले पहुंचे dobře, nebudem na to koukat, když nevím, tyhle ty filmy svojí kvalitou opravdu začínají. No některý jsou i před Mega Piraňou, hlavně ty akční scény. Ghostbusters 3, jo no, a nějak hodlají úplně ignorovat ten předchozí film s těma ženskýma. A já to měl být nějaký teaser, že jo, Ghostbusters 3. A já jsem úplně nějaký velký fanatik do Ghostbusters, ale tu jedničku mám rád, dvojka je fajn, docela, jestli se nepletu, deal with it. And people didn't. 3 teaser trailer, jo jasně, Bill Murray. Dokonce úplně stejný jako původní cast chtějí přivést zpátky. Vypadá zajímavě. Čau, kremíčku. Nebo kremícku. Stodola. Vítr. Čau, pojpejne. Ecto 1? Jmenuje se Ecto auto, jo, dobrý. Léto 2020, to je celý, jo. No, do toho moc nevíme. Ale jako jsem k tomu, že jsem dali Bill Murray do názvu toho, jak se to jmenuje, prostě teaser traileru, tak jako... No, lidi jsou šťastní už jenom kvůli tomu. So the feminist version didn't exist in the original universe, thank god. Back to the real Ghostbusters. Jako, musím říct, že... Jako to... Nečekal jsem nic od toho předchozího filmu s těma ženskýma, pravděpodobně kvůli tomu... To tak jako... Ale když jsem to viděl, tak to nebylo tak strašný, jak jsem čekal ty Ghostbusters předchozí. Čiže nemyslím, že to byl jako dobrý film, nebylo to dobrý, ale nebylo to úplně tak... strašlivý, jak bych čekal. Jinak čau zabijáku lesbických upírek a čau Algernone. Už je to kurva hotový? Nice. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.